Ahoj Teresko, já tě moc srdečně zdravím. Tady High Ticket Formule. Věřím, že se ti High Ticket Formule líbila a ještě se ti i líbí, věřím, že se k ní budeš vracet a oslovuji tě tady takhle od srdce k srdci s mojí nabídkou třešničky na dortu, protože vím, že jsi úžasná žena, která už má na webu High Ticket a vím, že jsi úžasná expertka. A aromaterapie v tvém podání je za mě opravdu aromaterapie s přesahem. A já tě nesmírně obdivuju jako mámu 3 dětí, jako ženu, která do toho ještě podniká. A věřím, že právě ženy se schopnostmi, jako máš ty, si zaslouží mít High Ticket. Protože my jsme se o tom i spolu bavili, o tom pocitu, že si člověk má neustále něco vydřít. A proto jsem se rozhodla nejenom dát dohromady tady třešničku, protože já popravdě řečeno individuálity dělám jako velmi sporadicky a nemám krátké individuály, ale bylo to takové jako volání duše, tohle vypustit a nabídnout to, že nám z formule, to znamená nabídnout to i tobě, Teresko, a tohle je taková speciální message pro tebe. A chtěla jsem ji nahrát z toho důvodu, aby si ty konkrétně uměla představit, co by pro tebe byl výsledek na konci té krásné třešničky na dortu na téma High Ticket. Podívali bychom se na nějaká 2 konkrétní témata, která teď máš somatizovaná, máš v sobě. Vím, že u tebe je to téma toho zdražení, té ceny a taky je to téma toho nemuset si to vždycky odřít. Takže přesně tyhle ty věci bychom lokalizovali v tvém těle, upustili bychom ten kořínek a zároveň bychom tam dali ten pocit toho bezpečí, svobody, tak, aby si mohla jít v té lehkosti, pohodě dál. Zároveň ode mě dostaneš komplet zpětnou vazbu na tvůj stávající High Ticket. Co to znamená? Vezmu si tvoji stránku, pustím si video, projdu to jedno po druhém. Zároveň ti řeknu, jakým způsobem prodávat tvůj High Ticket. Co je ta strategie, aby si nemusela chodit na koly, protože vím, že jsi se na tohle ptala a je to velká věc. A zároveň bychom se konkrétně podívali na to, co je ten výsledek pro ty tvoje ženy v tom tvém programu. Protože vím, že jsi na to ptala, nicméně my se na to potřebujeme podívat hodně konkrétně. V této nabídce je i 2týdenní podpora moje od pondělí do pátku a já miluju podporu, miluju hlasovky a fakt je to něco, kde ta energie proudí. Takže za mě tohle jsou přesně ty věci, kde by to u tebe zacvakávalo. Na konci spolupráce by si měla krystalicky jasnou strategii, bez toho, aniž bys musela chodit na kouli, takové ty přemlouvací hodinové. To znamená, přesně budeš vědět, co a jak. Přesně budeš vědět, jakým způsobem svůj produkt prodávat, na co se soustředit a co třeba vytunit nebo co pozměnit. Nemyslím jako ve smyslu toho jako kóru, ale ve smyslu té prezentace, aby to docvakávalo a dávalo tam smysl. No a zároveň si budeš jistá v sobě a dáme pryč ten tlak z toho, že byste si měla všechno oddřít. No a zároveň budeš mít možnost diskutovat se mnou jakékoliv téma v kontextu High Ticketu a to mindsetu i podnikání. Takže pokud se rozhodneš naskočit, protože tahle nabídka opravdu je prémiová a je tady teď od srdce k srdci, tak se budu moc těšit. Kdyby náhodou si měla zájem třeba rozložit platby, tak mi určitě neváhej napsat na Facebook, ráda se s tebou domluvím a moc se těším. Popravdě já jsem přemýšlela nad tím, že tohle je spolupráce, kterou bych byla schopná udělat i zadarmo, protože mně jde o ty výsledky klientek a to je fakt to, co mě totálně rozpaluje. A za mě ty jsi žena, která si fakt zaslouží mít svůj brutálně etický, úspěšný High Ticket. Takže krásný večer, Teresko, ahoj.